Ještě před začátkem tohoto videjka bych vám chtěl říct, že jsem si momentálně založil svůj vlastní Discordový server, na který bych byl moc rád, kdybyste se připojili. Odkaz máte momentálně teďko dole v popisu videjka, hned nahoře, a budu moc rád, když vás tam přijde co nejvíc, protože když tam budeme mít nějakou velkou solidní komunitu, tak dostaneme partneráka a budeme mít super Discordový server. Takže budu moc rád, když se připojíte, a zároveň ještě taková bonusová věc pro vás. Pokud máte koupený předplatný na mém Twitchi, tak zároveň i na Discordu můžete používat moje krásné emotikony. Takže asi tak, to bude všechno a užijte si videjko. Když se vás videjka, dneska to je videjko z Venmaky Craftu Smaky. Aj. A dneska se budeme konečně znova zase vrátíme se k té pitomý botany, která nám tady zabrala docela dost hodně času, aby jsme se tím tady probrali. Cože? Menda už na to přišel. Přesně tak, už jsem na to přišel. Je to opravdu dost náročný mod, jako nejen na ten začátek, protože než pochopíte vůbec všechny ty principy a podobně, no, je to vážně zajímavý. Nicméně dneska se do toho teda vrhnem, konečně, že tady nějak teda vyřešíme a jsem na toho fakt zvědavý, jestli se dneska nám podaří teda postavit nějaký ten portál do toho elfského světa, ve kterém bychom se, no, do kterého bychom se mohli teda kouknout třeba až teda příště. Zase umaky samozřejmě. Takže asi tak. Doufám, že se vám bude velice líbit, nezapomeňte like, a když tady bude klasicky 800 likeů jako vždycky pro ten díl, tak to bude vážně paráda. Takže jdeme se na to vrhnout, lidi. Dneska započneme tím, že si musíme postavit nejdřív v podstatě takovej stroj na tu manu. Ten stroj na tu manu se dělá pomocí téhletý kitky. My jsme minule hledali úplně totálně jinou kitku a nakonec videjka jsme zjistili, že ta kitka už v tomto modu není. Oni ji odebrali, bohužel. Takže musíme vytvořit takový menší stroj na ní. Musíme si udělat, tady máme ten Living Wood minule, musíme si udělat takovej, jak to říct, na ní takový políčko, jezírko v podstatě. Tyhle ty kytičky, Maki, dej, to tě zaúkoluju, dej ty kytičky do těch rohů, jak máme tady. Já tady mezi tím teda naházím vodu, aby jsme tam takhle měli. Takhle a jo, takhle vodu tam máme. Oni nejdou stakovat. Ne? Ne. To je zajímavý. Tak a teďko a by teďka teda nic. Ty kitky by prej měly teďko momentálně produkovat manu. Počkej, unknown status, koukám. Jo, tady tahle ta už má manu v sobě. Jak to poznáš? Pravím na ní klikej a ona by měla. Tahle ta ne. Tahle ta jo, ona už je plná, tady ta, vidíš jí? No já jsem na ní klikla, no. Ale má tam křížek. Tady má křížek, ale tady to má zase, že ano. Což je divný. To teda taky možná zase nechápu. Ale oni jsou daleko. Není to možné, že můžou být daleko? Je to... Jo, hele, my už tam... Proto! Ale podle mě tam ty vzadu jsou daleko. Proto oni jsou naplněný. Ale podle mě tam ty vzadu jsou daleko. No říkám, proto tady ty vzadu jsou naplněný tady. Ale jsou daleko, proto tam mají ten křížek. Jo. Takže posuneme to? Možná bychom mohli, takže tady tohoto asi zandej, no. Já tady to teda zase zničím. Přesuneme to teda sem. A proč nepřesuneš tohle? Já zrovna se si teďko uvědomil. Ježišmara, čím ty přemýšlíš? No, tohoto zničím. Hodíme to teda, hoď to tam někam. Ne, ty to tam neříp dej. Dobře, sem. Tak, já to teda na to hodím. A... Počkej. Jo, už to funguje. A teď tam mají taky křížky, to je zajímavý. Tak, nevím. A teďka mají všechny křížky. Právě. No doha, no neříkejte mi, že hned na začátek to takhle tady jako zblbne a nebudeme vědět zase, co s tím máme dělat. Boha, ten mod je fakt kripolidní, vám řeknu. Nebo to musíme ještě takhle... Počkej, až asi vyžná vím. Šup. Jo, teď jsem to propojil, chápu. Fuh, dobrý. Hele, Maki, shiftem na to a propoj to s tímhletím. Takže jo, by tam měla doplňovat právě do toho, jasně. Takže by se tam teďko dává ta mana, ještě tady tahleta vzadu, shift na to. A sem, prosím. Nebo je moc daleko? Furt? Ještě je furt? Daleko. Má je fakt asi daleko hrozně. Se mi to laglo.
Odčíš to? Počkej, pak koukám. Potřebujeme dát sem. No dobrý, takže konečně se nám teda vytváří nějaká mana, což je teda super. Vidíte to tam, už malilinkatej kousíček barevný to je modrej, což je konečně nějaký úspěch. No a co dál? Teďko, mám to tady přímo napsaný, co přesně teďko momentálně všechno co postupně máme prostě dělat. Já si ještě momentálně udělám tady vodu, když momentálně tady mám teďko možnost. My momentálně musíme postavit takzvaný runic altar, což je teda oltář, ve kterém budeme vytvářet runy. Aby jsme mohli teda potom zase dělat nějakou další věc, aby jsme v tom mohli zase dělat nějaký ingoty a takovýhle právě věci speciální, které právě jsou pro to ten mod. Takže asi tak. Já mu koukám, že proč furt tohleta nejde. Mě, ani tohleta, to je jedno. Triggeruje mě to, proč to nefunguje. Tak aspoň, že ty dvě. No, právě, díky bohu za to. Takže aspoň se tam něco vytváří. Dobrý, takhle, ten budeme to řešit. Mám to tady připravený. Mám to připravený, co přesně máme tady, jak to máme dělat, takhle jsem to tady takhle udělal. Boha můj. Takže hele, vytvoříme teda momentálně teda ten runic altar. To potřebujeme vytvořit tady z těch věcí, ale ještě si musíme právě předělat diamant na jeden speciální diamant. Jenom teda jen doufám, že to bude fungovat momentálně. Tady koukám, že diamant, ale je to přeškrtnutý, že by to teda zatím fungovat nemělo, což je tak docela... asi ještě toho tam není dostatek. Možná, že tam ještě není dostatek, ale tím pádem tady musíme jako dlouho čekat asi, nebo já nevím jako. No tak se budeme o něco starat. To je na prd. Už to chceme mít hotový, ne? Velká tě nezabije, pojď zalejvat. To je hrozný lidi, mám jen nutí k práci. Cože? Bohaboj. Tak jdeme se teda starat asi o to, teda bohužel, no, nevím, no, ta mana je opravdu tady složitá. Takže... No prostě chvilku počkáme, no. Přesně, dejte nám chviličku, no, lidi. Přesně. OK, lidi, možná si budete říkat, sakra, proč to tady máme tolik. No, to z toho důvodu, že jsme prostě na to přišli, že evidentně budeme potřebovat strašně moc těch farem na tu manu. A prostě museli jsme to tady takhle nějak trošičku obestavět. Čučně na to. Máme to tam docela už jako víc teďko, nebo aspoň podle toho, co tam... O trošku. O trošičku víc, mě teda aspoň, já jsem to teda poznal podle toho, jak tam vidíte, jako trošičku víc té vody, jo. Jo, takže je to fakt zajímavý, jinak by the way, aby vás to zajímalo, my jsme tady natáčeli předtím 6 minut a teďko už tady máme víc jak půl hodiny záznamu, jo. Půl hodiny jsme to tady jako dávali dohromady. No, takže tohoto jsme tady nějak krásně teda postavili, vytváří se nám daleko větší mana, což je super a už můžeme konečně v té maně voenchantovat nebo prostě předělat právě ty věci. Takže se jdeme na to kouknout. Tohle tady já vymažu, tady v podstatě nepotřebujeme, dám očko, aby se to... Kdo tady se střílí? Mámo, já už jdu na něj. Já jdu zabít nejdřív. Nejdu, já se potřebuju vyspat, já furt mám blindness. Máš blindness furt? Jo. Jaj. Jak pozor, aby Ježíš má už tu tady zase to jídlo. Ach, bože. To je hrozný, proč jsme dělali takhle velký farmářský pole. Ty jsi to chtěl udělat. Já vím. No dobře, tak já se jdu teda starat o tyhle ty věci. Maky, když tak to prodej, prosím. Už zase. No, budeš mít hodně peněz. Kolik máš už teďku vůbec? 146. Kolikže to? 146. No tak, to mě teda pos, no. Dobře, jdeme to teda lidi rychle udělat. Potřebujeme teda udělat ten runic altar. Což uděláme tím, že voenchantujeme tady ten diamond, když do toho hodíme. Čušte na to, udělal se nám mana diamond. Vezmeme tady ten living rocky. Dáme to do enchantiáku, vám to ukážu takhle, čus. A living, a máme tady ten runic altar. Takhle, já bych ho dal třeba zatím sem, potom to všechno přehodíme, že jo, nějak to přemístíme. Ten runic altar funguje něco na způsob právě tamhletýho tý věci, co jsme v podstatě dělali z minulé smaky, v tom minulém díle. Teďko si musíme udělat takzvaný runy. Takový ty klasický prostě runy, ve kterých prostě, ježišmar, to jsem nechtěl, jsem chtěl tady dát sem. Potřebujeme si prostě jednoduše udělat runy. Tady už možná vidíte, že mám mana powder, což je v podstatě udělaný gunpowder právě zase s tou manou dohromady. Tady mám varty. Potřebujeme si předělat všechny tyhle ty ingoty. Takže já tyhle ty ingoty tam normálně celý naházím. Plus tady mám ještě gunpowdery, který taky právě si chci ještě předělat, takže tyhle ty taky ještě předěláme. Takže hele, gunpowdery tam hodíme, to je hned. Čekat. Ještě se trefit, že jo? 2, 3.
Super, máme 3 gunpowdery a ještě tyhle ty ingoty, takže šup, šup, šup. Hodíme to tam teda všechno, dobrý. Furt máme neustále dostatek money, což je super. Jinak by the way, může se divíte, proč tady furt neustále prší. To z toho důvodu, že jsem ho teda to pršení zapnul, protože prej při tom pršení to ta mana se generuje rychlejc. Tady ještě potřebujeme enderperlu udělat a ještě tady ten block of iron udělat, takže to tam taky hodíme. Ježiš, koukám, že nemáme dostatek money na ten block of iron, boha, ale na perlu máme dost, takže aspoň tu perlu máme. Takže ten block of iron budeme potřebovat až potom, nebo až tady, až jako potom, takže v pohodě zatím. Tak, jdeme udělat teda ty runy. Hodíme teda tyhle ty věci sem, momentálně na to, nebo jak pravým tlačítkem to na to mám kliknout. Jo, takhle, oh, Maki, na to se pojď podívat. Nemůžu. Tam celý váš. Nemůžu chodit. Takhle. A bože můj, to je nejhorší, když vy jste unavený, tak prostě nemůžete potom vůbec chodit. To je fakt horor potom. Tak, můžu tě portnout? Můžeš. Dobře. Já tě portnu, to bude jednodušší, to je mako. No, debil. Bože můj. Co jsi mi chtěl ukázat? Hele, to je ten runic oltář takovej. A vidíš, že tady tu kouli, jak tady kolem toho je? Ano. V podstatě, když takhle do toho dáme ty věci, ano, tak by to mělo všechno fungovat a... Mělo by nám to teda vytvořit runu, jenomže koukám na to, že ono to evidentně... Já mám něco přeškrtlýho, takže momentálně nevím, proč to jako nefunguje. Ještě mi řekni, že to potřebuje manu a už se z toho asi zblázním. Jako jestli to potřebuje manu, tak fakt teda nevím. Počkej, já zkusím přemístit se ten mana spreader, aby šel tady do tohohle. No fakt, že jo? Jo. Dává to do toho, vidíš to? No to může dávat i do tebe. Ne, on ji vytváří! Koukni na to tím. Vidíš tu runu? Jo, jak, už to jak vidím. Ona se jakoby načítá. Ona se v podstatě musí jako nabít, ta runa. Tak počkej, tak to vezmeme všechny, ne? To... Co jsi malky zase teďko podělala? Ne. Jo. Tak vem ty ostatní. OK. No a 200 jsem sám. Jo, to je v cajku. Já se kouknu, jestli už tam můžu hodit ten block of iron. Ještě nemůžem, ještě nemáme dostatek many. Tak aspoň tam ty dvě aspoň generujou dostatek tý many, no. Takže teďko si v podstatě musíme udělat tyhle ty runy. Ještě tady potom, konkrétně těch run musí být 5. Musíme mít runy ohně, což je tohleto, to mám tady jako předpřipravený ty craftingy. Pak je tady runa země, to je myslím, že tohleto, pokud se nemýlím. Pak je runa větru, to je tohleto podle mě. A pak ještě runa many, to je zrovna ta, co tam teda momentálně. A ještě runa jedna, a to je tady tahleta, to osobně teďko nevím, co to sakra je. Nicméně tyhle ty... No, bude to chviličku trvat, lidi, takže asi nám dejte chvilku, my to teda uděláme. Protože to bude fakt jako asi na chviličku ještě trvat, no. Až je budeme mít hotový, tak se ozvem. Vendo. No, co se děje? Pojď sem. Já jsem tady dal zrovna... Přijď sem k tý runě. No. Hned. Aha. Jo, potřebujeme ten kámen. Kámen máme, máme kámen ještě? Počkej, jo, dole. Já tady, já tady mám předpřipravený. To máš... Proč furt ten blindness? Jaký podělaný to máš, já nevím. A bože můj, tak ten kámen potřebujeme. A cože? 8, že jo? Já nevím, tady je napsáno, že to je jenom no, plus 1. No já myslím k tý kytce. Jo. Plný blindness. Tím pádem si musíme udělat ještě jakoby kámen, no. A nebo já tady vezmu jeden, Maki to teda nadělá. Šup. A schválně, co se stane. Pojď ke mně. Jo, jsi tamhle. V pohodě, udělej to. Dobře, tak jo. Nic se neděje. Halo? Jo, kámen? Takhle jsem tam vložil kámen. Jo, jo, vidím. Tak máme první runu, lidi. A teďko zbyly jí 4 ještě. Paráda, no. Tak jdem na to. Tak jo, lidi. Máme to konečně hotový. Je to konečně hotový, takže máme tady to, všechny tyhle ty runy. No super, konečně. Právě, jako už tady fakt oba dva jsme z toho takový úplně mimo. Už to chce pauzu, ne, dělám se legraci. Nicméně, musíme teďko teda vytvořit jeden takový pedestal. Takže vezmeme všechny tyhle ty runy.
Ano. Si tady udělám jenom rychle místo. Hezky mi to ukáž, já vůbec nevím co a jak. Já ti rozumím, já jsem donedávno taky nevěděl vůbec co a jak. Potřebuju crafting, musím to teda vycraftit, teď já to mám přímo otevřený ještě na druhém monitoru. Nějak bych byl taky úplně totálně mimo, tohle tam hodím, teď musím hodit sem tady. Červená jde na druhou stranu a tohoto jde sem. Terrestrial Agglomeration Plate se to jmenuje. Sakra, kdo toho to vymýšlel, tohle fakt nechápu. Tak, ještě tady mám připravený další bloky, kde potřebujeme, jo, tohle potřebujeme už tady takhle postavit. Takže Maki, to budeme takhle stavět tady. No. To teda máme do háje, to nechcem. Tak, postavíme. Počkej, a budeš chceš to dělat tady? Pak to zase třeba někam přemístíme. No, v to doufám, že to půjde. Snad jo. Tohle to dáme sem. A tohle to dáme do prostředka. A jestli to fungovat nebude, tak mi už fakt nebudu zprostej. Tohle to by měl být teda takovej plate, nebo jakoby, já nevím, prostě taková věcička. Jestli to takhle funguje s tímhletím, nebo já nevím. Function mode, blind mode. A jo. No nevím. Nicméně, mělo by to tady na tomto se dát vytvářet nějaký různý nový ingoty a podobně, který se jmenujou, ale mě... A jak to vytvoříme? Neber za slovo, jak oni se sakra jmenujou, počkej, ingot, hned ti řeknu, jak se jmenujou, Terra Steel Ingot se jmenujou. Ano. Takže když počkej, koukneme se, Terra, a můžeme z toho mít i jiný armory. Jo. Terra Steel chestplate, helmet, docela nový věci zase. Je to zelený. Právě, takovýhle zelený věci. A my právě potřebujeme ty Terra Steel nuggety, aby jsme konečně mohli si jít vytvořit ten portál. To je ta celou dobu to děláme jenom kvůli té zelený blbosti. Aha, a jak vytvoříme tohle? No, stačí, když bychom to teda měli hodit tady na tohleto. A co tam prej hodíme? Právě buď ingot, ironovej, nebo... Já tak chci zkusit. Zkus to. Já tady třeba si to teď otevřu. Erko, Terra Steel Ingot, Terra Steel Nugget. Ale... A můžu vzít cokoliv? Hele, zkus nuggety. A jaký? Buď ironový, nebo... Goldový, já teď vůbec nevím zase. Beru oboje. Ale bude to z té potřebovat zase manu. Yeah. Jo. Je to tak, Maki, a já tím přemýšlím, že jsme to asi udělali na blbým místě, protože to je zase daleko. Takže já to zničím ještě, Maki. Ještě mi dej chvilku. No. Já to ještě zničím, já to dám blíž k právě těm blbostem, co to tam tu manu právě dávají. Maki už se začala protahovat, protože už jí to vleze na vozek. Jo. Ne, já se tím vůbec nedivím. Dáme. To bude zase hodina. Dáme to sem. Takhle blízko tohoto dáme. Šup do prostředka. Tohoto dáme kolem toho. Sem. Prosím, tohoto připojíme, mana spreader hodíme k tomuhle tomu. Jenom nevím prostě jako jak to teďko bude fungovat, zkus to. Dá se to na to? Gold nugget teda nejde předělat, nebo já nevím. Zkus ten ironovej. Máš to asi blbě. No nemám, to je to počkej, jak se pojádám na tu botany, na, to, ten, na tu knížku. Mana manipulation, blablabla, mana void, no ne, to taky ne. Potřebujeme ten Terra Steel, takže já si to tady vyhledám. Terra Blade, Terra Steel, ha, to je ono. Tohle to teda máme vycraftěný. After the plate is set up and ready to receive mana, to single mana steel ingot, mana diamond and mana pearl on top. Jasně, takže máme ještě získat mana steel ingot, diamond a mana pearl. Takže, Maki, potřebujeme ender pearlu, jeden diamant a jeden ironovej ingot. Tak si proto běž dolů. Jdu, ty se žulína, viď? Jo. Jinak já ještě hodím teda time set 4000, aby se nám zase přehodil teda čas. Mluváme se lidi, že tohoto momentálně děláme, ale nechceme, aby nám uvadly naše kytičky. Který jsou venku, že jo. Ještě potřebujeme ironový ingot. Tak, to máme tady. A tím by se to teda mělo, jakoby, zapnout. Takže uvidíme, jestli to bude fungovat. Takže šup. Tak, to se nám předělalo. Tak, super. Jak jsi to předělal? Hodíš to na to.
A ty. Jenom tyhle ty věci. Aha. Právě. Jo, hele, pravým tlačítkem. Počkej, neber to. Ha, o! Ježišmarja. Takže se to zapnulo. Doufejme v to, počkej, nebo já nevím, počkej, co se... Počkej, tam jsou už tři. No. Chvilku počkej, necháme to tam. Radši. Nebo já nevím, jestli s tou hůlkou něco. Já nevím teďko, jestli co jak dál, tady někdo koukám. Vyhledy info kozim several mana lost. Jasně, musím to takhle momentálně nechat. Tak počkáme, no. Nesmíme nic sbírat, máme to takhle prostě jednoduše nechat a... Dobře. Modlit se, jestli to fungovat bude nebo ne. Lidi, tak jsem zjistil jednu takovou zajímavou novinku. Koukněte se na to, na tyhle ty modrý ty věci, co kolem toho takhle jsou. Čím blíž jsou tady tomuhle tomu, tak tím je to, jak to říct, tím víme, že to za chviličku bude hotový. Tím, prostě čím blíž to bude, tak tím rychleji to bude. Takže za chviličku by se nám z tady těch tří věcí měl vytvořit jeden ten Terasteel ingot. Ano, jenom jeden. Je to teda pěkně na prd, jak Maki tady před chvilkou řekla, že to je fakt drahá záležitost. Jo. V podstatě tady se na tom už tak... Jo, tady si na to můžete kouknout. Tady z těch tří věcí by měl být jeden Terasteel ingot. Takže, no, sakra drahý to je. Díky bohu, ale že bude mít konečně jeden ten Terasteel ingot. Ale, abych se přiznal, na ty Terasteel věci a podobně, co tady třeba takhle máme, tak to budeme potřebovat toho daleko víc prostě. Když se na to dáme Erko, tak se to podle mě z toho, ježišmávost, to vytváří ještě nějak úplně jinak, ještě složitějíc. Ale, Maki? Ale už to tam není. Co? Ale koukej, že ono to tam začalo teda nějak. Vidíš to? Že to svítí jakoby. Tak já teď nevím, co sakra máme dělat. A víš něco? Jako sorry, ale se koukni na tu knížku. Bo, prostě já to tady mám. Je možný, že to, že... Teda... Počkejte, Terasteel, tady máme. Neříkejte mi, že tam máme dávat tyhle ty věci, aby se to nejdřív aktivovalo. A pak teprve tam máme dát nějaký další věci, aby se to teda předělo? Já nevím. Ježiši Kriste. Musíš to vendost zjistit. Tohle to je fakt komplikovaný mod, který mě fakt už začíná jako jebat. Jako tohleto sorry. Je to dost složitý, takže já ještě vezmu jednou konečně. Tady jeden ingot, jeden diamond a jednu perlu. Nejhorší na tom je s tou perlou, protože my jich máme fakt omezený množství, máme už poslední jednu tam dole. A jako jestli to fungovat nebude, tak jsme fakt v říti, jako. Víš, co jsem udělal, Maki? Rozbil to? Ne, dal jsem pravý tlačítko a on mi to portlo. Kam ti to portlo? No prostě tady na to. Ale ono to nefunguje ani. Mi neříkejte, že teďko to prostě nějak přesto. Lidi, já fakt nevím, lidi. Na féra, já fakt nevím. Vypadá to jako kdyby to teďko bylo aktivovaný. Není to aktivovaný. Nebo já nevím, prostě... Už jsem z toho fakt magor. Ten mod mě začíná dost, ale dost štvát. Ah, boha můj. Já to koukám. Mana pool to create is over the steel. Multiple sparks will accelerate the process as well. No tak to je jasný. Ale jak mám teď předělat ten jeden ten steel, boha? Který prostě v inventáři nemáme. Vendo? No? Mně to nejde namířit tam. Aha. Rozbilo se už to. Už to jde. Jo. Dobrý, já to udělám. Takže lidi, já myslím, že asi to pro dnešní videjko skončíme. Protože tohoto je fakt, já fakt nevím, co s tím je. V příštím díle, pokud se nám to podaří rozjet, tak bychom si teda udělali teda ten portál do dalšího toho světa, do toho světa elfů. No, zkusíme to. Zkusíme to, když tak si vytvoříme na to ty bloky všechno a... Tyjo, držte nám palce lidi, protože tohle je fakt obtížný mod a vůbec se v tom totálně nevyznám. Musím se asi kouknout potom na nějaký návody, nebo já nevím. Takže asi tak, mějte se a zatím. Čus. Čus.